Pospěšte si, vlak nečí. Zdravý orgán, který mám ve svým těle, je slezina a taračte uznat, že to sama nevytrhne. Není třeba, to si vyřídíme doma najednou. Hoho, milá slečno, to byste musela dokázat. Ale já ti nebudu vyvracet názory nějakého mamlasa od rekomanda, víš? Provedu soudru, kapitáne. Letní komedie na CS Filmu. Každý prázdninový pátek od 8 večer. No a pak už to půjde samo. Vašíku v kratě. Zkrátka všeobecná spokojenost. Odložte své přestroje. Nesmí namáhat hyst. Já jsem kouzelný stařeč. A nikdy jsem nezůstal nikomu nic dlužen. Přikazuji vám procitnout. Brambory. Zas ty prašivý brambory. Celý týden brambory. Zas ty maso. Pohádkové léto s CS Filmem. Každou prázdninovou neděli od 8 večer. Každá jsme jiná, ale Always má vložky pro každou z nás. Představujeme Always moje velikost. Kresli, gumuj, bav se. Kresli, gumuj, bav se. Gumovací fixy Pilot. Slavíme 10 let gumovacího pera Pilot. Sleduj Pilot výzvy. S radostí odhalíte díky Priznic. Mazání z řady žíly a cévy. Priznic. Péče o nohy bez křečových žil a otoků. Krásné nohy, lehký krok. Když hlad mě přepadl a protud jsem se stavil, v zemi možností na Bronsna jsem narazil. Cesta mi ubíhá líp s mým novým kámošem. No a stud teď vidím věci, které dřív jsem neviděl. V zemi možností. Myslete na sebe. Na všechno ostatní jsme mysleli my. Když koupelnu, tak Ravak. Díky Trivagu teď najdete ideální hotel odkudkoliv. Jednoduše zadejte své požadavky a porovnejte ceny hotelů z více než 200 stran. Trivago vám tak najde ideální hotel za tu nejlepší cenu. Hotel Trivago. Já si dám ty čufty. Je mi líto, ale vy dneska žádný oběd nedostanete. Prosím? Vy dnes žádný oběd nedostanete. Ale teď máte čufty, ne? Ty pánové před náma. Čufty jsou. Máte čufty, ne? Ty pánové před náma. Čufty jsou, ale vy jste 10. Každý 10. je bez oběda. Sorry, odjezd. A vy si dáte? Tak já si dám ty čufty. Ve firemních jídelnách se to asi nestane. Ale na základních školách kvůli finanční situaci rodičů nedostane oběd každé 10. dítě. Pomozme jim na tomto transparentním účtu. Více na oběd. Jirko, ježišmarja. Koči domů dětem. Proč? Zavolejte záchranku! Stane svědkem vraždy mladého muže a pouští se do pátrání na vlastní pěst. Rád bych vám pomohl, ale... Tak to se nedá nic dělat. Bohužel. Kdybych se něco dozvěděl... Hraju tady vedle ve vinárně. Tuma se jmenuju. A je Tuma. Vypadá jako komická figurka, která se neustále plete policistům do práce, ale skutečnost ukáže něco úplně jiného. Počkej, nevidíš, že přemýšlím?
Píšu úvod k diskuzi o lásce. Co, k čemu? K diskuzi o lásce. Že vám není hamba, člověče. My potoci jsme za mlada o takových věcech nikdy diskutovat nemuseli. V Ouplavicích žijí ve společné domácnosti 3 generace rodu Potůčků. Nečekáte vy? Čekám já. Na co vy čekáte, prosím vás? Aby se to mohlo spustit. 3 chlapy v chalupě. Uvidíte na CS Filmu. Teď jste mě vypustila duši. Všichni ji jednou vypustíme. Takže teď je to 50-50. Čau! Prosím vás pěkně, neměl byste něco prostě na normálního člověka jako na mě, rozumíte? Pozor, je stará existence. Excelence. No nic. Proč se bojí? Řekni to ještě jednou. Ha? Všechen tento svůj slovanský šarm a šmrnc vám dáme v plen. Když ty 2 mizerný bestie unesete. Co? Ano, nějaký vlak odjel. No už je pryč. Ne, číslo to já nevím. No to poznáte, až tam přijede, že jo? Dvacátého 9. srpna 1944